A nikde jinde už to není? O zoufalství? No zoufalé ženy, nebo ten motiv zoufalství? To byl takový seriál, ale ten byl zahraniční. No ne, myslím vaše. Jako... No, jako... Takhle, s principem zoufalství tím pracuju pořád. Pořád. Ano, to mě vlastně vede k tomu, to je jediná cesta, jako vlastně. Dobře, a vy se v tom cítíte nějak kvalifikovaná? Jako v oblasti zoufalství. No. Ano. Jo, jste si projela život a našla jste tam. Našla jste tam cancourky zoufalství? Jo, teď jenom, aby jako to nevypadalo tak úplně zoufalé. No. Tak bych řekla, že ve všem, co říkám, je určitá míra nadsázky. To víme. Ano, takže ano. No, protože jinak, jak si obecně, globálně, můžete být symbolem ledasčeho, jenom určitě ne zoufalé ženy. A co vy o tom víte? Myslím si to. Jo? No, takový první povrchní dojem je, ta zoufalá není. No tak jako kdyby ještě vy jste měla být zoufala, tak co pak ty ostatní? Moje malá, si... hubená, křehká, chvějící ale... se duše? Vy? Ta je zoufalá. Vy, teď jste mluvila o vaší duši? Ano. Malá, křehká, chvějící se? Duše. No to máme ale všichni, malou, křehkou, chvějící se duši. Ano. Ale nemůžeme a neumíme o tom psát. Netočí se o tom filmy podle našich scénářů, neřídíme časopisy, kde jste se chvěla jako šéfredaktorka. To vaše chvění je poměrně jaksi výlučný. Buráci ví, někdy chvění může být taky. Víte, když je hodně dramatický chvění, tak je to až... Já vím, ale no. Já bych řekl, že vy jste jaksi, že... Mávám pořád těma pacičkama, abych něco dělala. Já nechci dělat nic. A vy nechcete fakt dělat nic? Já nejradši nedělám nic vůbec. A zkusila jste to někdy? No ještě jsem to neskusila. Neměla jsem příležitost vůbec. Jak to? Co vás nutilo? Co mě nutí vlastně? Co bych dělala vlastně? Ono na každou otázku, která v sobě má nějakou tíseň, vy dlouho hledáte odpověď, protože si vůbec nemůžete vzpomenout. Ani na zoufalství, ne, ani... Já vám chci pravdivě odpovědět. Jakou ta psychoanalytika. Jo. No dobře. Tak můžeme to dělat trošku psychoanalyticky. Dobře. Co teď cítí ta levá ruka? Brnění od lopatky. To ale nesouvisí s psychickým stavem. Ne, ale od toho se mi odvíjí potom můj psychický stav. A jen jsem řekl psychoanalytika, tak mi jste hned nabrala. Ne, ale od toho se mi hned jste jako přidala. Já jsem nikdy nebyla u psychoanalytika, já to znám jenom z filmu. No to já byl. No? No. A co? No, já vyšel jak vyměněný. Nechal jsem tam všechno zoufalství. Nechal jste tam zoufalství? Kompletně. Tak půjdu. No. A vyšel jsem radostný. No, ale teďko... Ten film, co se točí, to je podle jaký knížky? Tady to je, film se jmenuje, to je taková zápletka. Film se jmenuje Zoufalé ženy dělají zoufalé věci a je podle knížky Zase zoufalé ženy dělají zoufalé věci. Jenom tak stručně, co vy považujete za zoufalé věci? Zoufalé věci je cesta hledání k tomu, aby mě někdo miloval. Jo, až takhle. Teda ne mě, tu hrdinku. Dobře, ale když to píšete, projektujete se do ní částečně? Absolutně. Absolutně. A to je nějaká oblast, kde cítíte bude deficit? Bude mě hrát Klára Isová? Hmm? Přesně tak se vidím. Já jsem chtěl říct, kdo jiný? Mě nenapad vůbec nikdo jiný. No, ne, ale dobře, tak to jsou zoufalé věci, čili hledání někoho, kdo by vás miloval? Ano, co všechno, ta hrdinka, ta žena... musí zažít, předvést, udělat, aby se dobrala jeho cíle. A kde proto hledáte inspiraci? U sebe. Jo? A tady třeba vášnivě chceme žít. Ano, já chci vášnivě žít. A nežijete? No, někdy mi už jako chybí ta vášeň. To může být částečně... Mnou. Ne tak úplně vámi, ale věkem.
vášeň to malinko jako ubejvá. No jo, no, no, ale mrzí malinko. Mě to. Mrzí koho mě by to nemrzelo? To je zoufalý. Já vím, a všechno ostatní máte standardizovaný? Zrak, sluch, všechno drží? No, a tady máte rozvod, přikázání, znalecku, čili vy se do toho ponoříte jaksi úplně dopodrobná. Je to komedie. Jo? Dopodrobná, ale je to komedie. Je to komedie. Končí to dobře. Jo? Ano. No, tak jako ve vašem životě, že jo? Dobře. Až na různý peripetie. Hele, ale... Není, no. A jak vy jste to... na tom s těma moderníma technologiemi dobrý? Umíte si pustit třeba nějaký video na webu? Umím si pustit, ano. Umím si vlastně cokoliv pustit asi. Jo? Ano. Teď, jak jsme v tom zoufalství, mě napadlo okamžitě i plyn, ale to bych asi neuměla. Takhle, pokud byste si pustila zemní, bylo by to celkem k ničemu. Dokud byste si nechtěla zapálit. Ano, ano. Ne, ale tak, no, tak taky píšete na počítači, ne? Píšu na počítači. Čili jste pokroková žena. Píšu jinak na počítači, než jsem psala rukou. Jako takhle. Tou rukou to bylo lepší. Že to bylo jako přímej nějaké jako... To se říká myslet rukou, no. A tady hned opravuju a hned si to formátuju a vlastně páškám, proč se na to nevykašlu a záhadně mám ten počítač vyladěný v nějakým jako... Nikdo, ani můj syn, který ho považuji za génia, tak to nedokáže mi opravit, abych nepsala absurdní číslem 11. písmenka. Velikost 11. Malinká teda. Ano. A já, ale tak víte, už masochisticky si to píšu v té 11. A pak si to zvětšuju na 16. Ale víte, pak... Počkejte, na 16 to zvětšujete kdy? No, až si napíšu odstavec, který se mi líbí. Jo. Ten má za odměnu to, že si ho jako zvětším. No a když se mi... Jo. A když se mi zvlášť líbí, tak se udělám tučně. Že jako na chvíli dostane prostor. No ono si můžete psát v 11, jenom si to zvětšit jako opticky, ne? No to dělám. No ne, že nemusíte zvětšovat to jo, takhle, písmo. To asi, to ne, to já si to potřebuju jako, víte, ujistit. No se, pak, že to tak ne, ne, ale tak samozřejmě určitý pohodlí, tam pak je nejhorší, když někdo takhle píše a pošle to s tou 16 třeba. Ne, tak, já ještě, když chci odměnit ten odstavec, tak si ho ještě dám na New Blanket. Na New Blanket. Ne, ale když to pak pošlete mailem a máte to v té 16, Bolt a New Blanket, no, tak přijde skutečně pěkný objem dat a ještě to odevřete a máte takovýhle písmena, takže ono to někdy zaskočí toho. A druhá věc je, víte, proč to není dobrý dělat? Oni hned vidějí, že blbě vidíte. A já vidím dobře. No, ale ne, musíte já to poslat v 11. No, když to pošlete v 11. A nějak přijde od někoho mail a má takovýhle písmena, si říkám, ten je s očima hotový. Já si to sice tajně doma zvětším, ale dělám na všechny 11 machra taky, no. A nebo 9 na malé poznámky. Vůbec nevím, kde to je, ale dělám. Ale vy pořád říkáte, když to budu někam posílat, to nikam neposílám. Ne. Já si to jako pro sebe také píšu. A co Facebook a tohleto? Facebook vždycky zapomenu, že ho mám. Že jsem ještě neřekla všem svým přátelům. Ale... Co zrovna jsem viděla strašlivě interesantního, ale vlastně ho moc jako nefrekventuju. No ale oni by vám čtenáři tam je psali. Je to chyba. No, je to velká chyba, ano, ano. Já se polepším. Ne, tak je to jako vlastně služba těm vašim. Je to chyba, ale já už to asi všem řeknu, těm přátelům normálně a pak ještě, abych jim to psala. Ne, oni vám budou psát, to je, ale... Ne. Ne, Orest je takový, jako, mně se líbí to jméno Orest, já jsem chtěla myslit na Oreste, ale nikdo mi to nedovolil. A ale Orest není jako Orest. Špatný. To je ukrajinský jméno Orest. Teda ale původem z řecký, že? Orestes. No, Orestes je ještě lepší. Ten chudák. Ale to zase by vypadalo, že se hrneme do antiky. Dobře, ale tak právě, když nebude Orestes, tak to může Orest a to zní tak jako záhadně. No, tak dobře, Orest a teď dál. Oh. Orest? V rudých, ne, slovo rudý je rudý bych nedával, to, ne, to bylo dost. Ne, toho bylo dost, ano, máte naprostou pravdu. Tak v ledových kapkách. A vy máte nějaký problém se zimou, nebo co? Vy furt s tím ledem? Mě zima asociuje zlo. Ne, ale já myslím, že by tam měla být jako předzvěst toho napětí, krve, no konce, vám... dramatu, no a to vám střetu. Nepřijde? Jako Orest v ledových kapkách
vám nepřijde ledový jako kapky, no záhadně? Tak, to je hezká zima, může být ledový kapky. To na ní, to je počasí, to je teplota jenom, ledový kapky, to na ní. To je takový jako, tak že mu nešel boiler. Vy chcete takové jako jasnej? Nejasné, takové jako. Vy chcete jako rapsodie vraždí Oresta, chcete takhle to učit? Ne, to vůbec ne. Chci něco jako Orest chytá v žitě, nebo takhle jako. No ale, ale jako na to, aby z toho bylo patrný, že jsme tam my dva, čili Orest. Mně se líbila ta rapsodie. Dobře. Ale něco mezi Orestem a rapsodií. Orest, ta krvavá rapsodie je prvoplánový. To je moc prvoplánový. No, takže by šlo Orest a nečekaná rapsodie, no to je taky divný. Zoufalá rapsodie. Zoufalá Orestová rapsodie. Zoufalý Orest? Ne, ne, ne. Dělá zoufalé ne. věci s rapsodií. To by ne. Ne, když ne. Tak, Orest a zoufalá rapsodie. Ano. Ale není to ono, lepší je Orest. Dopadl s rapsodií zoufale. No tak nemáme o čem točit, pak jste to řekla, no, takže jako nadpis je obsah. Takže jestli si ji pustíte třeba dneska, tak budete první po mojem taťkovi, co si to pustí. Co si to pustí. A ta vaše kapela se teď jmenuje Lake Malawi, jo? Jako no. Zrcadlo Malawi, teda jezero Malawi? Jako jezero Malawi. Jo, a jak jste na to přišel? Jako já nevím vlastně moc. Tak to je dobrá odpověď a ne, ono v každém rozhovoru vždycky oni se mě na to zeptají a jakoby podle toho se tak trošku pozná, jakoby jestli ten rozhovor bude dobrý. Jo. No tak to necháme být. Ne, tak ono je to zajímavý, protože mě to Malawi napadlo, že to možná je jenom takový abstraktní název nebo no, nápad. Když to přečtete Malawi, zkuste to Malawi, tak to je takové jakoby. Oh. To já vám to teda převedu na Albert Černý. Přišlo vám to takový. Ah. Co? Albert Černý. Mluvíme o desce teda pořád, jo? A vy jste byli na Kubě nebo co nedávno, že jo? My jsme byli na Kubě, my jsme tam dělali klip, protože máme jako tak, k té desce? K té desce, k písničce Surrounded by Light, takhle se jmenuje i ta deska. Máme, jak se jmenuje? Surrounded by Light. Surrounded, vy se jako takhle honě, jo? To. Surrounded. Surrounded. Máte rád angličtinu? Mm. Jo? Hodně, hodně. Jo? No chápu. A vy? Mně se líbí, no takhle, jo, jo, takhle jo. Se líbí angličtina, to je krásná řeč. Ale neumím ji tak dobře, že jo. Já umím rusky. To nesnáším, ale umím to. No, ale tak to jste dělali klip k té desce. Klip k té desce a prostě, no. Takže. Nepovídejte, no to lidi zajímá. Kuba byla dobrá. Ne, já myslel, to bylo k té desce, ale to jste dělali teďko někdy v nedávné době? To jsme dělali teďko v nedávné době. Tak to tam nebyla žádná legrace, že jo? Na Kubě to není tak snadný. No, jako ona tam docela byla dost sranda, protože máme takového bohatého kamaráda, který nás tam vzal a prostě jakoby. No ale myslím, z hlediska toho režimu jako bylo všechno bez problémů? No já jsem dost čuměl, protože. Jo, vy to neznáte, ten režim, jo? Já jsem ročník 89, takže my jsme šli s Patrikem do sámošky, že si koupíme jídlo. Jo. My přišli do sámošky a tam byl prostě vyskládaný jeden druh piva. No. Jakoby půlka regálu, půlka prázdná, pak suchary. Čili těsně po navezení zboží, evidentně. Tak. Takže jinak tam nejsou ty suchary. No já jsem se moc nesmál v tu chvíli. To já tady měl 35 let takhle. To je odtamtud? Jo. Yeah. No. To je z toho klipu, jo? Jo. To je z toho klipu, no. Tak Malawi. No. Tady tomuhle pánovi jsme museli dát dost peněz, aby tohle pro nás udělal, aby takhle vyjel s touto. No asi jste museli dávat úplatky, ne? Jako trošku jo, no. Ale ten stala se nám taková věc, já jsem teda s těma úplatkama, jakoby to moc neumím, nebo nějak tak úplně v tom nejedu, takže bych pořád nikomu dal prachy za něco. Ale když jsme letěli domů, tak Tonda, náš bubeník, on prostě si nechal v kapse zapalovač, který mu dala jeho holka, Kačka, nějak k výročí.
bylo to pro mě strašně důležité. A oni mu ho zabavili na té kontrole, jak máte ty rámy, jak procházel, tak mu vzali. A teď on prostě říkal, že sorry, že ne, prostě zapalovat, že prostě ne. A teďka Tonda úplně byl z toho to, fakt špatný. Tak já jsem přišel za tím Kubáncem a říkal jsem mu, že to fakt potřebujeme. Jsem mu to říkal anglicky. Jo, tak já jsem se snažil nějak, jak on trošku umí anglicky, že jo. A říkám, ne, to fakt potřebuje, to je pro mě důležité. A on, že ne, že jako vůbec. Pak jsem se zamyslel a potom říkám, we have money. To bych i já rozuměl. V tu chvíli ten týpek prostě zastavil lidi. Celá ta řada se zastavila, ten pás se uzavřel, on ke mně přišel a říká, za 5 minut na pánských záchodech. No a tam? No tak já jsem tam šel na ty pánské záchody a připravil jsem si 10 euro prostě, nebo 15, 20, nevím. Tak jsem tam stál u těch pisoárů a přišel ten týpek a vytáhl ten zapalovač a říká, tak takhle ukázal, jsem takhle mu dal ty eura, on se jim poklonil, takhle mě objal. A fakt byl strašně rád. A já jsem byl taky rád. A dal to. No jo, no tak tyhle režimy, ty stojí na úplacích, protože ty lidi tam schánějí každou korunu. No a to jste tam byli jak dlouho? My jsme tam byli týden asi. Jo. A vy jste byli v Havaně nebo někde? Jenom v Havaně vlastně, ale jakoby bylo to fakt super. My jsme tam chodili třeba na kubánské diskotéky. Tam by se vám líbilo, si myslím. Jo, to asi jo. Jak jste na to přišel, jaký diskotéky má ráda, Halina? Tam byste se vlnila dobře. Já bych se... Jo? To je inspirativní. Já nevím, jestli... A dáme se to vaši, konečně už to tady je. A jak jste na to přišel, Alberte, že Halina by se tam ráda vlnila? Já jsem se díval na ty boky. Jo, že by se, no ale tak oni, Kubanky se vlnějí, to je světoznámý. Ne, ono to je fakt super, jakoby na každé autobusové zastávce prostě jedou. Jo, tam pojedu. Jo, a všude? Jo, fakt že jo, no. V taxíku strašně smrdí taxíky motorovým olejem a nemají pásy a když se jich zeptáte na pásy, tak se vám vysmějou strašně. No tak oni svůj život berou jako bezcenej, čili oni to berou, takže buď přežijou, anebo ne, no. Ale tak jste si zahlíd, nebo jste si prohlíd trošku jiný systém? Trošku jo, no. Potom na té diskotéce za náma vždycky chodili Kubánky a vždycky přišla nějaká hezká Kubánka a tak se s náma bavila s naším manažerem Vojtou. Tak on se s ní bavil a tak si říkal, tak dobré, tak kecáme, dobré. Ona pak vytáhla telefon a tam bylo 50 euro. No. A on říká, no, Just talking. No. Nice to talk to you. No. A ona, jo, dobrý. 30 euro. Uslevila. Drsná. No, to je drsný svět. No, to je takový problém. Ale klip hezký, no. Klip hezký. No, ale a co vy jinak děláte? Tak já vstanu doma. Jo, vy jste začal takhle z detailu úplně. Tak dobře, nechci... tak ale... Můžete pokračovat, ten začátek nebyla pecka, co jste řekl, ale můžete pokračovat. Vstanu a vždycky si dám předsevzetí, tak dneska bude super den, dneska budu cvičit jogu. Tak to nedám prostě. Je to honička. Tu jogu nedám, pak někam jdu, pak si zahraju třeba na kytaru, složím nějakou písničku, pak zavolám domů, že ještě žiju, že dneska je Kraus. Jo. Tak oni, tak to jsme úplně zapomněli. A rodiče píšou, kde seš, kam jedeš, ne? No. Standard. Odpovídáte jim zdvořile? Jo, já se snažím, jakoby to. My jsme teďka udělali desku, z toho máme fakt dobrý pocit. To asi víte, že jo, když napíšete knížku, uděláte desku, jakoby to člověk očkrtne, řekne si. Dobrý. Dobrý. No to a mám jo. To. Ale mám to. No Halina takže udělala 30. Takže tady to nás baví. Kolik? 30? Tak to je hodně. Ta píše a neví o tom ani, že? 30 knih, to je 30 CDček v podstatě. Nebo desek. No, ale tak vy jste teď dodělali desku. No ne, ale tak budete zpěvák jako s kapelou, se tím živit teda. Já si myslím, že už to docela dáváme dobře. Teda není to jako třeba na Ferrari, to úplně není. Jo. Prozatím spíš... Oni šli taky cenově nahoru Ferrari teď.
Takže úplně jakoby nějak mega. To není, ale dá se. Mega to není, ale je to super. Myslím si, že dobrý. Já jsem hlavně rád, že děláme, co nás baví a že jako upřímně, jako když jste si mě pozval sem po druhé, tak jsem si říkal, tak asi to děláme dobře, nevím. Takhle, chlapi mají být k sobě otevřený. Já jsem taky trošku spolehal, že Bára přijde s vámi. Jako vás doprovodit, že jo? Což mi vyšlo. No, ale tak něco z toho máte, ale tak znáte to, musíte trošku mít nějaký koncept. No, my jsme vás sem proto zvali, no, že jsme si říkali, to by mu mohlo pomoct a taky snad přijde ta Bára s ním, no. Ale druhá věc je, že to vám třeba trošku pomůže, no a nadlouho taky ne, ale tak když umíte ty jazyky, tak můžete vždycky v nejhorším dělat něco spojeného s tím jazykem, nemusí to být tlumočení. To je jasný, no. Přemýšlím, co... Jo, tak až teď jste o tom začal přemýšlet tady. No a co říkají doma tomu zpívání? Jsou spokojení? Oni mě to dost jako kritizujou, ty písničky. Oni vždycky říkají, že to je strašně pomalé, že bychom to měli všechno zrychlit. Jo. Vždycky mamka říká, že to je pomalé. A že vždycky to, že by to mělo být víc jako drsná a víc prostě nahlas všechno a tak. Maminka je rocková, zdá se. Je rockerka, no. Skrytá. Ale pustil jsem jednu písničku a tak to jsem byl strašně rád, to si ji poslechla a říkala, protože my se spolu bavíme jako takovým polským nářečím, že jo, já jsem z Třince, takže chodil jsem na polskou základku a tak. Čili vy umíte i docela dobře polsky, ne? Jo, jo. A ona si ji poslechla a říká, no Bertušku, ta pěsenka je krásno, to je asi nejlepší pěsenka na světě, hned po Dancing Queen. Jo, po Dancing Queen. A Alberte, vy nám tady teda taky zaspíváte. Mm-hmm. A to bude ta pomalá písnička, nebo ta nejlepší? To bude ta rychlá, jmenuje se Chinese Trees. Jo, tak tu si dáme? Dáme si, dáme si. Kolik vás je v tom klubu? To my přesně nevíme. Nevíte, jo. No ne, já myslím, jestli už jste jako organizovaný po okresech, nebo tak, to zatím není. To občas se k tomu někdo hlásí, až mě to překvapí, jako náhodně. Ale ta stála, to jádrová skupinka je třeba okolo 10 lidí. 10 lidí, jo, jo. A takový, máte nějaký křovinový zážitky nebo něco? Určitě spoustu. Často to právě, protože to náboženství toho křovinářství, jakoby částečně si bere něco z křesťanství, takže my to máme to utrpení intenzivní, když se poškrábem a tak. Je tam vlastně to spojení na trnovou korunu, určitý napojení, že se tam malinko jako strýzníte. Aha. No, prosím vás, ten vývoj v té botanice, a on to tam taky nabírá, že jo, ohromný grády právě tyhle ty objevy, to se objevilo až v poslední době, ne? Tak ono se to samozřejmě objevuje jako s pokrokama v molekulární biologii a v genetice. To jsou věci, o kterých lidi před 100 rokama neměli ani šajna. A ten... Čili bolševník, no co ještě tady? Tak když máme na ty úplně nejslavnější, tak křídlatka. Křídlatka. To je asijská, to jsou zase asijský hordy. A pak je to spoustu druhů ze Severní Ameriky. Jo. Ale my jsme to jako nenechali, my jsme tu Severní Ameriku nenechali úplně jakoby ve štychu, my tam taky cpem spoustu invazních druhů asi jim, takže to je taková jako výměna. Taková výměna. Co akát. Aká. A to je severoamerický invazní druh a je to nejstarší k nám dovlečený druh, ten už v 16. století prakticky. Ale akátu ubylo nějak. Jo, nedaří se mu poslední dobou. No. No. Tím, jak se jakoby, ta krajina jakoby schne postupně jak a nějak, z nějakého důvodu se mu tolik nedaří. No. Hele, já pamatuju na letní ještě moruše. A oni ještě jsou po Praze, ale přestáhli někdo, vlastně nic moc se místo nich nesází, nový moruše se nesázejí, za krásný byly na okraji Strumovky. No, ale když se staví takhle, třeba dělá rekonstrukce ve městě Praze a teď tam dají ty dom, tam nasázejí ty stromky takový nový, mu to vypadá docela hezky, ale vždycky si říkám, jestli přežijou teda za prvé ty stromky a za druhý okolo všude je beton, asfalt a je to takový to, tak jak ten stromek tam může dlouho vydržet? Nebo oni často prostě mají nějaké jako zavlažování kořenový a třeba i ty citlivější druhy mají normálně přes zimu ty topné spirály, aby jim nepomezly kořeny. Topné spirály. To jsou hrozně náročný takový jakoby
trávníčky, abyste uzřezali. Čili, když nebude zima, jak se ohřeje u stromu. Přesně tak. Přidám nohy ke kořenům. Jo, ale je to takové, jsou to takové jakoby květinky pokojové, jo. A kdybyste to přestal s tím, s tou údržbou, tak to půjde okamžitě prostě okopil. Prosím vás, máte nějaký recept na kopřivy? No tak sekat. No díky, to... Já myslím, jestli není něco, aby si řekli, u krauze to nemá cenu. Jako. Tak kdybyste pravidelně polival herbicidama, tak určitě to vzdají, ale není to úplně čistý. To mám taky, teď ho zakážou tenhle ten. Když tam máte spoustu dusíku a fosforu v té půdě, což nějaký starý skládky, tak ty kopřivy, tím se tam prostě daří a možná je lepší se smířit s tím, že prostě tam budou dál a ten trávníček si pěstovat jakoby jinde. No a tohleto, tyhle ty smraděši, nebo to, který potřebují vlastně tu moč a takový, takže se dá říct, že když budu chodit na nějaký místo, pořád močit, tak mi tam porostou takovýhle? No, musí to být v té nejteplejší části republiky, to znamená, musí to být v nížině teplý, konkrétně tenhle ten druh nejde. No ne konkrétně, jako všude mi začne růst podle toho, jak se tam chovám nějaká kytka. Teda jasně, vlastně. Akorát, že na těch horách vám to kopřiva, v té nížině vám časem vyroste tohleto. Až to budete chodit na ten záchod celá 150 let. No tak, nemusím. No a co když mi tam bude chodit pes třeba na jedno místo? To je v pohodě, pes může taky. Já mám dokonce takovou, jakoby v Kyjově na Jižní Moravě, takový malý úsek chodníku nebo takového trávníku, kam chodí jenčipře, tam tohle to roste. Podařilo se mi přemluvit nebo nějakým způsobem se domluvit s vedením toho města, že to nezakážou to venčí těch psů a že to tam naopak bude jako taková malá soukromá rezervace toho města, kde sem tady tu kytku budou tím močením hejčkat. Za což vám teda pošle určitě děkovnej dopis potom, ale... No dobře, tak tam bude takovej kus takovýho zeleného bordílku. A to je všechno. Tak máte to jako součást, pokud jakoby... No musíte lidem říct, pozor, tohle je malá rezervace. Protože... Já to říkám, já jsem to tam... A musí tam být sedule, tady je ten smrdutík, nebo jak jste říkal, se to jmenuje. Já jsem tam několikrát to říkal na přednáškách v hospodě, který jsem tam měl. A... Jo, vy ještě podněcujete, aby jako... A vždycky, když tam přijedu, tak na to místo vyrazím. Ještě jo, moč, sám se podílíte. Už od Brna tu moč držím, abych... Jo, jakoby... abyste zalil. Jo, ale no ne, zajímavý je, že já jsem si myslel, že samozřejmě, když tam někdo dlouho chodí, nebo u hospody, u těch, to, že to je takový místo, že tam proto chodí, jsou tam kopřivy, ale ono se ukazuje, že jsou tam kopřivy, protože oni tam chodí teda. Často jo, no. Ale může to být třeba hřbitov, zase některý druhý kytek mají radši fosfor, takže tak se pozná třeba... A na hřbitově jsou taky nějaký rostliny, které jsou hlavně na hřbitově? Tak ty pěstovaný, jo. No to vím, no to je... To vím taky, že ji koupím a dám ji tam, že tam je, no ale já myslím, že... Tohle má větší specializaci, jo? Tohle zbytově jsou taky jako, že můžou růst i na spoustě míst jako na jedno většinou, ale tohle je specialista, no. A to jsem to sem přinesl, že to je takový jakoby extra boost. A my měli doma kaktusy vždycky, co si o nich myslíte? Co vás to rozesmálo, jako? Jo, mám je rád, akorát já nejsem schopný ty kytky doma pěstovat, mě většinou jakoby uschnou, takže obdivuju lidi, kteří jsou schopni. Takhle, proč vám uschnou? Já se o ně nestarám. Že vás to tak rozesmává botanika, jako botanika. No, mě spíš zajímá ty kytky, co rostou venku, no. Jo, na tyhle ty doma zalejvat nejste moc. Jako, když už je vidím, jak jsou chudáci úplně splasklí, tak jim nějakou vodu dám, ale... Ne, ona je s tím hroznýho starání, si to hrozný, doma, víte kaktusy, to? To je speciální sorta, spíš, já myslím, že to je spíš jako antropologická charakteristika kaktusáři, že jsou spíš takový, jakoby, jako jsou různý, jakoby takový, jako zahrádkáři, skalničkáři, alpinkáři, tak jsou i kaktusáři. A ksovináři. Ne, ale s kytkama je hrozných starostí, jako to zalejvání a když je od jara do podzimu sluníčko, to, tak to je hrozný starání. No je, proto je lepší prostě chodit na ně ven. No. No a celkově, ubejvají nám kytky nebo přibejvají? Spíš přibejvají. Jo. Právě o ty kytky, které přicházejí z těch... Nebo takhle, ono se to vlastně neví úplně přesně, protože ten počet těch kytek se mění tím, jo. Jak se u nás někteří vymírají a zároveň někteří přicházejí, ale žádný jako výrazný sestupný trend, jako třeba u hmyzu nebo u ptáků, to není. A u hmyzu je sestupný? U hmyzu je výrazný sestupný trend. V jakém smyslu? No, ubývá druhů, ubývá stanovišť toho hmyzu. Třeba sršňů se mně zdá, že přibývá. To jo, ale to jsou spíš většinou si biologové zajímají o ty druhy, které jsou jakoby klíčový nebo vzácný a které jsou na hraně toho rozšíření nebo jsou na něco hodně citlivý.
a takový ty indikátory a těch jako výrazně ubývá. U těch kytek je to tak, že právě třeba venkovská krajina, zemědělská, ta je v podstatě z velké části do háje, je právě tou intenzivní zemědělskou jakoby manufakturou, ale naopak ty města to zase jako nakopávají tou globalizací té krajiny. Třeba kdybyste byl alergik, tak to dobře poznáte, oni někteří jsou třeba ty ambrolozy, kteří jsou u nás hodně rozšířeny, jaký invazní druhy, jak jsou extrémně jakoby nebezpeční pro alergiky, takže ten by to... kdybych sebou švihnul, tak to tam bylo. Ten by to poznali prostě v noci, že to tam roste. Co v noci? No, že by to poznali v noci, že tam ta kytka roste, jo? Že to je tak jako... Alergik. Ten alergik, no. No, poznal. On by to nepoznal, ale podle záchvatu by se dalo posoudit, že tam něco takového je. Jo, že jsou to hodně některý výrazný, tak nechci říct, že jsou všechno nějaký kilometr. A čili nádraží, refíže teda? Brownfield. Často jsou to třeba dvorky. Dvorky. Vnitrobloky ve straně domů. Nebo ty, i ty trávničky, takový ty škvíry mezi jednotlivýma kostkama dlažby třeba. No to nebudu také do podrobností zacházet. A jo, ale bych tam... seděl a prolížel si pinzetou jako tu floru. To všechno většinou uvidíte pouhým okem, tohle to. Jo. Je uzavřená? Jo. Jo. Jakým smyslu? No tak část toho prostě jsou, botanice jsou podle mě často lidi, kteří se k těm kytkám upínají, protože prostě jiný... Jo, že prostě máte rádi to, že to jako roste venku, jestli můžete přijít kdykoliv podívat, je to jako nekonfliktní jako vztah s těma kytkama. Nic vám neříkají. Čili takový samotáři opuštění. Když je urvete, tak jako nekvílej nějak prostě výrazně. Čili jsou tam takovýhle samotáři. Neříkám si všichni, ale jakoby, myslím, hodně, že částečně to, ta psychologie každého toho vědního oboru jakoby, je docela jako výrazná. No. Aha.